Nedávno se na mě obrátila žena, že mají s partnerem 4leté dítě a jejich intimita je na bodu mrazu. Co s tím? Musím říct, že tento typ otázky dostávám obrovsky často a není se čemu divit, protože mnoho rodičů je ve fázi určitého vyhoření, když mají jedno či více malých dětí. A proč? Historicky vždycky byla péče o děti takovou spíš komunitní záležitostí. O menší děti se staraly starší děti, a často do toho byla zapojena i širší rodina, sousedi, takže to byly třeba i děti ze sousedství, ale pak tam byly různý babičky, tetičky a tak dále. A málo kdy se stalo, že by se o dítě musel starat jeden člověk. Což často ale v naší společnosti tak máme, kdy rodiče žijí třeba dál od svých rodičů, takže babička s dědou nejsou tak k dispozici. A je to zejména maminka, která se ocitá s dítětem či několika dětmi po velkou dobu sama. A pochopitelně si může zařídit různé typy podpory, hlídání, kamarádek a tak dále, ale je to vždycky taková jako částečná pomoc. A tohle všechno se logicky odráží i na tom, jak ona se cítí. Mnoho mladých maminek je doslova přetížených tím, že pečují o děti, že pečují o domácnost, že k tomu se třeba starají ještě nějakým způsobem o svoji další práci. A co dělá muž? Mnoho mužů je v tom tradičním slova smyslu tím chlebodárcem v daných případech a i ten muž má často pocit, že to opravdu dělá hodně pro rodinu, aby ji zabezpečil. V tom lepším případě. Někteří muži mají pocit, že je to v podstatě jedno a když už se tak nějak odmilují, takže je to v podstatě jedno a můžou se stáhnout z té rodiny. Ale já teďka budu mluvit spíš o tom případě, kdy tam muž i žena jsou, ale jejich vztah různým způsobem trpí. Často se na tom podílí to, že žena se na hodně věcí může cítit sama a může mít pocit, že tam s ní partner tolik není, že ona musí obstarat většinu věcí, které se týkají dětí a domácnosti. A muž se často také cítí nedoceněný, a třeba přichází do prostoru, kde je žena, která mu něco vyčítá, nebo minimálně on to tak prožívá a má divné emoce a má divné nároky, nedá se jí rozumět, nedá se s ní vydržet, což často toho muže vede k tomu, že třeba později přichází z práce, je tam ještě míň, nebo jdou do konfliktu, do hádky, ona se cítí ještě víc neporozuměná, ještě víc opuštěná, ještě víc na všechno sama a tak dále. A tohle pochopitelně vztahu postupně víc a víc ubližuje a pochopitelně se to začne odrážet i v intimním životě, který ochládá, protože když se žena cítí neporozuměná, nevyslyšená a do toho je třeba psychicky i fyzicky přetížená, nevyspalá, vystreslá, napjatá, tak se nedokáže úplně uvolnit do milování. No a na druhé straně muž, který je ženou odmítán sexuálně, je na něj nepříjemná, je uzavřená, nebo je taková jako neaktivní a nespolupracující při milování. A nebo, jak už jsem říkala, milování není vůbec, nebo jednou za čas, tak i ten muž se fakt cítí nemilovaný a nepřijatý. Velmi často dochází k tomu, že žena se cítí nepřijatá, nevnímaná, nevyslyšená emocionálně a muž zase fyzicky, sexuálně. Pochopitelně popisuju jeden model, který je dost často zastoupený. U každého to může vypadat trošku jinak. Určitě se nedá říct, že by to všude bylo jako přes kopírák, ale snažím se přiblížit situaci, která je pořád dost typicky zastoupená. A vlivem toho intimní život, ale i to duševní propojení strádá. Co můžeme udělat pro to, aby se intimní život, ale i vztah na dalších úrovních obnovil? Je velmi důležité zaměřit se na budování láskyplného kontaktu. A teďka, co to ale znamená? Láskyplný kontakt pro každého může znamenat něco trošku jiného. A pro někoho to může znamenat, chci, aby mě vnímal, chci, aby mě slyšel,
Pro někoho to může znamenat chci objetí, chci doteky, chci mazlení, chci tulení, nebo chci sex, chci divoký sex, chci vášnivý sex, nebo chci, aby mi pomohl v domácnosti, aby pro mě něco udělal a tak dále. Pro každého je to něco trošku jiného. A je důležité si to uvědomit, co je to pro mě a co je to pro partnera. Což často i dokonce víme, když se na to zaměříme a dáme si tu práci, tak dokážeme i vědět, co je to, co partnerovi či partnerce chybí, a nebo to nevíme a automaticky předpokládáme, že on či ona potřebují to, co chybí nám. A tam pak vznikají neporozumění, kdy my tomu druhému třeba dáváme lásku svým vlastním způsobem, zatímco on či ona od nás potřebují něco úplně jiného. A je dobré si o tom popovídat a zjistit, jak to má jeden a jak to má druhý. A potom trošku vystoupit z takového toho já potřebuju, mně se nedostává. A povznést se nad to a obdarovat toho druhého tím, co vyživuje jeho či ji. Je to moudré. Jo? Samozřejmě někdo může říct, no ale jak já mám dávat, když nemám z čeho. Ale velmi často, když si dáme trošku práce a uděláme alespoň jeden vstřícný krůček, tak se věci dají do pohybu velmi hezkým směrem. A i nám se potom zpět dostává to, co zase potřebujeme my. Mnohdy dochází k tomu, že ve vztahu jsou oba takový nedovyživení, nedosycení, nedostává se jim toho, co potřebují. Ale já moc doporučuju, abychom nečekali na okamžik, až to nastane, až tam pro nás partner či partnerka budou takovým způsobem, jak my si přejeme. A vstoupili jsme do toho, že je začneme obdarovávat tím, co potřebují oni. Ne jako, že přinášíme nějakou oběť, že se obětujeme, ale z místa určité laskavosti a pochopení. A jak zacházet s tím, když máme své vlastní potřeby nenaplněné a nedosycené a nedovyživené. Mohli bychom vyžadovat po partnerovi či partnerce, aby to udělali, a v lepším případě by se to stalo, ale můžeme tomu jít i naproti a zkusit se zazdrojovat a opečovat i bez jeho či její pomoci. Například, když jsem unavená, přetížená, vystreslá, napjatá, tak popřemýšlím, co s tím můžu udělat. Třeba si můžu na chvilku jenom lehnout, nebo ještě líp, můžu jít na masáž, popřemýšlet, jak to můžu udělat i s malým dítětem. Můžu ho vzít sebou, dokáže na mě někde počkat v rohu, nebo to potřebuju udělat jinak. Já jsem třeba s mými dětmi od té doby, co byly miminka, tak jsem s nima chodila na masáže. A chodila jsem do masérny, kde to bylo možné, chodila jsem na thajský masáže, kde ta masáž probíhala na zemi. A malej Pedroušek byl vedle mě, jako miminko, tam si prostě něco broukal, někdy to šlo, někdy byl aktivnější. A úplně super tohle bylo, když se jsme třeba cestovali po Thajsku, kde Thajci obecně jsou velmi vstřícní vůči dětem a děti milují, takže tam často přispěchala ještě nějaká jiná masérka, ta si nadšeně hrála s miminkem. A zkrátka, někdy můžeme být kreativní, abychom si dovolili i něco, co nám ta hlava napřed řekne, no to přece nejde. A opravdu nepřemýšlet jenom nad tím, co nejde a proč to nejde, ale zkusíme hledat cesty, jak naplnit svoje vlastní potřeby, tak aby nám bylo lépe a volněji, abychom sami sebe hodili do pohody, bez toho, že se na tom podílí partner či partnerka. A to znamená i převzít zodpovědnost za svoje potřeby. A to znamená pro někoho vůbec zjistit, co potřebuju. Ale tohle jsou velmi důležité kroky v životě. Chci říct ženám i mužům, nevstupte do té pasti, že čekáte, že vám partner či partnerka něco dodají. Jo? Taková ta jako hra na to, no až ty něco, tak já něco. Protože to často vztah víc a víc ubližuje. Může samozřejmě být, že v tom vztahu už je mezi váma toho tolik zraněno, že se vám tyto kroky dělají špatně. A já pak ze srdce doporučuji vzít si podporu a pomoc zvenku. A na to je zaměřená obrovská část mojí práce a jako nejrychlejší a nejefektivnější cestu bych doporučila retreat pro páry. Víkendový kurz, kam přijedete s partnerem či s partnerkou a během víkendu dostanete do rukou
nástroje a projdete zkušenosti, které vám pomůžou opravdu uzdravovat bolest a odcizení ve vztahu a současně vás propojovat láskyplně i sexuálně na mnohem hlubší úrovni. Pokud máte malé děti, tak buď to najdete si hlídání a dítě necháte doma. Najdete si hlídání a hlídačku vezmete s sebou. Jo, kdo má hodně malé děti, třeba ještě kojené, tak to může dělat i takto. Nebo občas vysíláme i virtuální retreat pro páry, kde vy jste vlastně v přímém přenosu, vidíte mě a Richarda, mého kolegu, se kterým kurzy učíme, a vidíte jenom nás, nevidíte další účastníky, ale vidíte nás a můžete tak být spolu s námi na kurzu na dálku z domova. A k těmto kurzům je potom ještě na 6 týdnů záznam. Takže i když byste nemohli být naplno přítomní během toho vysílání, tak máte prostor si to projít ještě později. A nebo další forma je kurz tajemství šťastného vztahu, což je kurz s okamžitým přístupem, ke kterému máte záznam na několik let a můžete si ho procházet svým vlastním tempem. Takže tohle je něco, co bych vám jednoznačně doporučila, abyste se v tom neplácali sami, ale dovolili si vyzkoušet postupy, které fungovaly už mnoha tisícům párů před vámi a které mají moc skutečně opravovat i zachraňovat i hodně, hodně bolavé a narušené a polorozpadlé vztahy. A taky bych chtěla říct, že v tom nejste sami, že mnoho dvojic se v tomhle takhle plácá, i proto se polovina manželství rozvádí. Je to z velké míry způsobené zkrátka i tím, v jakém společenském uspořádání žijeme, jaké modely jsme viděli u svých rodičů nebo prarodičů. A to, že nám v podstatě chybí zdravé strategie na to, abychom se naučili překonávat různé partnerské krize. Chybí nám jako společnosti. Ale to neznamená, že ty cesty neexistují a že bychom to nemohli do svého života integrovat. A pak se znovu ještě vrátím k tomu počátečnímu impulzu. Když chceme ve vztahu zlepšit intimitu, chceme zlepšit sexualitu, tak zpravidla nestačí zaměřit se jenom na sex jako takový a hledat řešení jenom ve způsobu, jak děláme sex. To je důležitá věc a tam je potřeba často mnoho věcí změnit, ale není to všechno. Protože spolu se sexualitou my otevíráme i další pandořiny skříňky, kde se objevují různé emoce, kde jsou zašpuntovaná různá zranění, vzteky, smutky, frustrace. A na to všechno se potřebujeme podívat, tak aby plynula i naše sexuální energie. A proto nefunguje, když bychom se jenom třeba zaměřili na to, jak se hezky vzrušovat, nebo jak si koupit erotické prádlo, nebo nějakou další erotickou pomůcku. To jsou jako všechno super věci a někomu to může pomoct, ale pro málo koho tohle bývá všelek. Takže pokud jste v nějaké podobné situaci, vězte, že řešení existuje. Určitě nevzdávejte vztah, ve kterém jste propojení, který byl dříve dobrý, a jenom jste v nějakém propadu, který velmi často souvisí i s vaší momentální životní situací. A dovolte si udělat kroky, tak abyste se znovu přiblížili jeden druhému. Moc vám držím palce.